Čejka a jako inspiraci pro tohle video mi bylo video jednoho pána z Ukrajiny. V popisku naleznete odkaz a také proto, že z Ice Bucket Challenge, co by geniálního nápadu, jak vydělat peníze pro potřebné trpící touhle zákeřnou nemocí a také co by nástroj pro zviditelnění vůbec té nemoci, se v dnešní době stal jakýsi módní trend, který v určité části, v určitém spektru vůbec s bojí proti touhle nemoci už nemá nic společného. Proto jsem se rozhodl natočit tohle video a tím pádem za mnou můžete vidět hromady odpadků. Těch hromad je v tomto lese poměrně dost. V tom lese já se často vyskytuji, takže jsem se rozhodl tyto odpadky sesbírat a udělat tak aspoň něco aktuálního, co pomůže přímo prostředí, v kterém se vyskytuji. Tak, jdem na to. Tak co tady vidíte, tak to jsem vytáhl za zhruba 4 hodiny z místního lesa. A vzhledem k tomu, že tady tuto tezi, mou idei chci poslat samozřejmě dál, tak jsem si tady napsal jména lidí, kterým bych to rád poslal dál. A to jsou Anna Pánková, Michal Nedoma, Patrik Galvánek, Barbora Kaňoková, Klára Janelíková, Jarka Sukeníková, Dáša Romančuk, Honza Štěpánek, Pavla Holubcová, Martin Hos a Michal Šišák. Dál teda, pokud se snad neurazí, bych chtěl ještě tohle poslat docentomu Vladimíru Čablíkovi a paní docentce Miluši Hlavaté. Tak, zhruba všechno. Díky.